Velká většina obyvatel Česka v průzkumu agentury Median pro radiožurnál podpořila zpřísnění pravidel přístupu ke zbraním. Měli by politici téhle poptávce vyhovět? Proč si u nás zbraně pořizuje víc lidí než v okolních zemích? A jak by jejich počet ovlivnilo zavedení povinných psychotestů nebo častější přeskušování? 20 minut radiožurnálu. 20 minut radiožurnálu. Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu, které vysílá také Český rozhlas plus, je odborník na zbraně, střelecký instruktor, prezident spolku Liga Libe, který hájí zájmy legálních držitelů zbraní, také člen pracovní skupiny Ministerstva spravedlnosti ke zbraňové legislativě Pavel Černý. Dobrý den, vítejte v našem studiu. Dobrý den. Průzkum agentury Median pro Český rozhlas ukázal, že 86% lidí podporuje povinné psychotesty pro žadatele o zbraně, také povinnost prodejců hlásit podezřelé nákupy. 83% lidí by chtělo, aby držitelé zbraní Byly pravidelně přeskušováni. Skoro tři čtvrtiny lidí by rády omezili počet držených zbraní, a 59% lidí by chtělo celkově omezit držení zbraní v Česku. Překvapují vás tyhle ty výsledky? Trošičku ano, ale vlastně ani ne. Protože, víte, u spousty článků jsou různé průzkumy, ankety a ty vyznívají třeba naprosto opačně. Takže. To možná máte souvisí to... s tím, kdo zrovna ten článek nebo to, které médium čte, ale tohle je reprezentativní průzkum, který připravila agentura, která je členem Združení agentur, to znamená, je to relevantní agentura, která se tomu dlouhodobě věnuje, takže asi vypovídací hodnota je větší, nebo určitě vypovídací hodnota je větší než anketa někde na webu. Je to otázkou, protože máme různé volební průzkumy, roz... Dělané renomovanými agenturami, a ty se lidově řečeno seknou o moc a moc, jak to tak Takže vy těm výsledkům dopadá. nevěříte? Těmto výsledkům úplně tak nevěřím. A co, a já nejsem v nějaké sociální bubeně, ale co se i bavím, co mám zprávy od lidí, kteří nikdy zbrojní průkaz neměli, ani o tom nikdy neuvažovali a podobně. Takže není to pouze tato komunita názor mají opačný a musím říct, že v tomto rozumný. Ten průzkum samozřejmě následuje necelý měsíc po tragické střelbě na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Vy od toho nešťastného 21. prosince v řadě rozhovorů opakujete, že zpřísnění zákona o zbraních není potřeba. Znamená to, že kdyby vy jste odpovídal v tom průzkumu, tak na všechny ty návrhy byste odpověděl ne, já nevím, co přesně bylo za otázky v tom průzkumu, a oni také mohou být někdy návodné. Já třeba kdybych chtěl negativní přístup ke zbraních tam zdůraznit, dal bych třeba otázku: Chtěli byste, aby vám zabíjeli děti stejně jako na Filozofické fakultě, a je jasné, jakou odpověď bych z lidí dostal. Takže ona otázka takhle, jak Taková budu otázka tam samozřejmě nebyla. Tam ten průzkum i ty otázky jsou k dispozici Ale na, kví... na našem i <coughs> rozhlas.cz Tam byly ty návrhy, které já jsem citoval, to znamená povinné psychotesty. <coughs> a tak dále, a tak dále. Je některé z těchto opatření, které vy byste podpořil? Tak to. Ono není potřeba skutečně měnit zákon, ten je dostatečně přísný, dostatečně dokonavý. Víte, ono by stačilo dodržovat jeho veteru velmi přísně, vymáhatý. A to zde se vhalo. Zejména komunikace ve, z hlediska zdravotnického sektoru, jde to trošičku do bych řekl, ten míč do branky ministerstva zdravotnictví a komunikace tam těch psychologických pracovišť s, s těmi obvodními doktory a následně ku polici. to byl asi zde největší problém. Takže to bych určitě chtěl vylepšit, změnit, dokonce jsme potom volali sami dlouhodobě a stačilo by tedy zákon neměnit, jenom ho velmi striktně dodržovat. Vy dlouhodobě tvrdíte, že česká zbraňová legislativa je výborná, že není tak benevolentní, jak se mnohdy uvádí. Na druhé straně americký časopis Zbraně a munice před deseti lety v žebříčku deseti nejlepších zemí pro držitele zbraní zařadil Českou republiku na druhé místo hned za Spojené státy americké. Neukazuje třeba i tohle, že ta česká úprava opravdu v tom světovém srovnání je liberální? A jedna. Je otázka, který američan to dělal, pokud pochází z New Yorku anebo z Kalifornie. Kde se nesmí nosit ani nůžka pse. Věřím, že naše české národní zákony pro něj budou velmi liberální, ale určitě, pokud to psal někdo z Nevady, Texasu, tak by asi tvrdil opak, protože ta legislativa je tam velmi rozdílná a je zase na tom, kteří lidé tamtuť to opravdu posuzují. – Pardon, Ale... ten, ten, kdo to psal, srovnával legislativu jednotlivých států. To znamená, v tom srovnání je možná jedno, jestli bydlí v New Yorku nebo v Texasu. V tom světovém srovnání není ten český přístup liberální? On není liberální, on je spravedlivý. Na západ od nás, ku příkladu ve státech, když ten člověk chce legální soukromou zbraň, musí prokázat důvod. Musí prokazovat důvod určitému úředníkovi, a je teď na úředníkovi, jak se přeženu vyspí, jaký má názor, světonázor jeho, možná, že i střížený nějakou ideologií a ten bude posuzovat, zdali už jste mu to patřičně doložil nebo nedoložil. U nás jsou velmi přísné podmínky, ale pokud je splníte, ty všechny podmínky, již vám musí dát Zbrojní průkaz. A věřte, že ty podmínky jsou velmi přísné. Já dělám zkušebního komisaře více jak 25 let a pravidelně do svého skutečně vědomí a svědomí posuzuji, kdo třeba odborně má na to, či nemá, aby měl zbrojní průkaz. A pokud všechny kritéria splněna jsou, tak. Ten člověk dostává, ale může ho, a to musím dodat, také velmi rychle ztratit, protože u nás stačí pouze dva přestupky a mýval jste zbrojní průkaz, už žádný nemáte. Takže majitelé zbrojních průkazů není úplně přehnané, že jsou ta nejsušnější část veřejnosti, protože nefetují, neperou se, nepijí, nemohou mít přestupky. Pardon, nevím, jestli jde říci, že nikdo, kdo má zbrojní průkaz, nepije. No nemůžete, protože v tu chvíli se dopouštíte toho přestupku, za který byste zbrojní průkaz ztratil. Takže někteří potom ono ty lidi vlastně to naučí odpovědnosti určité. Nemálo vidí, mi povědělo, že od té doby vlastně, co mám a nosím zběhání, jsem si nikdy nedal třeba pět let ani pivo. Nemohu, protože bych porušoval zákon. Mimochodem s tou vaší čtvrtstoletí trvající zkušeností zkušebního komisaře, jak velká část žadatelů o zbrojní průkaz neuspěje a co co jsou nejčastější důvody? Nemalá, musím povědět. Ale, a co to je nemalá? To je tak to, 10%, já tam posuzuji, já tam, Bavíme se o takzvané zkoušce odborné způsobilosti kterou vlastně musí nějaké dovednosti, střelecký výkon, nějaké teoretické znalosti, které jsou naučitelné, někdo se na to učí několik měsíců. A musím povědět, že někdy 50% neudělá, také se mi stalo, že třeba ze zkoušky, kde bylo 15 lidí, udělali dva postupně. Z hlediska toho, že nesplnili požadavky, neudělali test, neudělali manipulaci, či nastříli, protože pod tím tlakem kolikrát ten člověk ve stresu zkoušky některé věci, zvláště pokušce lovectví, to znamená malorážka 25 metrů nebo po pracovní účely tu skupinu D, co znamená 15 metrů terč, prostě nenastříví, prostě nesplní ten a to je správně, protože ten člověk je veden k tomu, aby se skutečně učil, aby trénoval. Vemte si třeba na sousedním Slovensku, může dostat, a s tím teda nesouhlasím, a tam mají podle ve mě velkou mezeru v tomto a mohli by se inspirovat u nás. Nemusíte prakticky vystřelit ani jednu ránu v životě, abyste získal zbrojní průkaz a následně zbraň tam třeba nosil. Protože ta zkouška tam se nestříví, nemusíte prokázat žádný výkon, když tak řeknu střevecký, a to je do mě špatně. Takže vy můžete udělat před komisí, jenom tam zanem, manipulujete ze zběraní a pak ji hodíte do šuplíku a nebože za pět let, za deset, na ní sáhnete a budete skutečně bezpečí pro sebe a lidi Odborník na zbraně, střelecký instruktor, prezident spolku Liga Libé, Pavel Černý je dnešním hostem 20 minut radiožurnálu. Česku má zbrojní průkaz 316 tisíc lidí dohromady vlastní přes milion zbraní. V podstatně větším Polsku je celkem o čtvrtinu méně legálních zbraní než u nás. V přepočtu na obyvatele mají méně zbraní v Německu i v dalších sousedních státech. Proč jsou u nás zbraně tak populární? Já bych vás opravil, protože v Německu na počet obyvatel mají více zbraní, ale jsou to zbraně lovecké, sportovní, a jsou v jiném režimu, neexistuje tam nošení, vlastně nemá šanci pro svoji ochranu svých nejbližších ten člověk nosit, ale není úplně pravdou, že Rakousko nebo Německo, když tam nemají nošení, má méně zbraní na počet obyvatel, naopak. Prosím. To znamená, že ty rozdíly jsou dané legislativou, chápu to dobře? Ano, samozřejmě, tím, že ten úředník posuzuje a že vlastně nošení... Tam dostanete, a to je ten paradox, jenom když třeba prokážete, že převážíte obrovské částky, nebo diamanty, nebo vemte si, že je povýšeno potom vlastně ochrana majetku, nějaké hodnoty nad zdraví těch lidí, toho člověka a jeho třeba nejbližší a všechny kolem, což je paradox. Když se podíváme na těch 316 tisíc obyvatel Česka, kteří mají zbrojní průkaz, dá se odhadnout, na co nejvíc ty zbraně využívají? Jak velkou část tvoří myslivci, jak velkou část sportovní střelci nebo sběratele? Ono je to kombinace obvykle protože ten člověk má třeba dělá myslivost, má zbraně lovecké, občas jde zastřílet za soutěži dokonce ve sportovní střelbě a pak má i skupinu současně, která mu umožňuje osobní obranu nebo nošení té zbraně pro osobní obranu. Takže největší část je kombinací těchto těch věcí, protože máte určitá písmena, řeknu ty oblasti, na které děláte zkoušku, požadujete a tak dále. Také ale bych chtěl zdůraznit, že to nejsou všechno civilní, čistě držitelé zbrojní průkazů. Obrovská část z nich jsou příslušníci státních složek, armády, policie, celní zprávy, vězenské služby, policie České republiky a Víte, proč je pořizují ty zbraně velmi často? Protože za prvé, ten výcvik, by co byl lepší, a my mám dobře vycvičené ty ozbrojené složky, řeknu bezpečnostní, a mohu porovnávat se světem, protože dělám výcviky skutečně po celém světě, ale nikdy, nikdy to nebude takové, míněno z hlediska nedostatku času, financí a tak dále. Na tom jsou byty policejní složky a ty bezpečnostní kolem celého světa, abyste vy měl nějaké potřebně dokonalé, nebo máte určité, ty dovednosti. A ti to lidé znamená, si že vlastně ten zbrojní pasy slouží k tomu, že se zlepšují, Chápu, čase, Protože paradoxně, a to je možná pro vás překvapení a pro spoustu posluchačů, například většina policistů České republiky, naší policie, si nemůže brát služební zběň domů. A o tom, pokud se budeme bavit uh, o ochraně měkkých cílů, o masových vraždách, nebezpečí podobných případů, jako se stalo na tak filozofické to, tohle fakultě. byste změnil, aby mohli policisté Určitě. nosit zbraně. Protože vemte si, volá se po znásobení policistů kolem nás. A my máme policistu, který má služební oznák, kde z práce do práce, nakupovat nebo s rodinou na procházku a rád by u sebe měl služební zbraň. Vzal by si ji domů a my jsme z něj udělali nesvéprávného člověka, který do té doby, než mu skončí služba, tak nás všechny chrání ze zbraní a pak si nesmí vzít podle předpisů domů. Těch policistů, kteří si ji s například detektivních útvarů, je opravdu minimum. A vemte si, on má oznák a on má také pravomoc a on má dokonce povinnost větší než vy i já zakročit, a to nejenom z hlediska toho, že někdo vraží okolo mě lidi, ale nemá čím, má prázdné nemá ruce. Sebe. A uznáte, že je to asi velká škoda pro bezpečnost nás všech. Není na mě, jestli to uznám rozumím tomu argumentu. A tímto APU je eh. skutečná policejní vedení s tímto už konečně něco dělat. V souvislosti s tou střelbou na Filozofické fakultě se hodně mluví o dlouhých zbraních. Když se zeptám laicky, k čemu člověku třeba ta dlouhá útočná puška AR-15, kterou použil střelec na Filozofické fakultě v běžném životě je, to přece není úplně zbraň na sebeobranu nebo sepletu? A já se teď zeptám jinak. Takže, my se teď bavíme o tom o filozofické fakultě, kde bylo stříleno ověřeně a ti lidi zabíjení krátkou zbraní pistolí. A my společenská diskuze vyvolaná některými lidmi směřuje proti dlouhým zbraním, protože on už zřejmě nepoc... tou dlouhou zbraní nikoho nezlabil. mi, že chci vyvolávat nějakou diskusi proti nějaké zbraní. Já se ptám vás jako odborníka na zbraně, k čemu normálnímu člověku takováto zbraň může sloužit? Zkusím vám teda odpovědět tomu, že někdo ku příkladu má jenom třeba dvě zbraně. A využívá je na myslivost. Využívá je na sportovní střelbu. Což takovéto zběrně. Velmi často se užívají jak na lov moderně, tak na sportovní střelbu. A pokud bydlí na samotě, pokud tam má rodinu, tak by ochránil o svoji rodinu, pokud někdo vám bude chtít podřezat potomky a znásilnit vaši ženu, tak asi vemete. Vy Pardon, se totiž... K tomu, k tomu vezmete zbraň, která dostřelí půl k kilometru tomu daleko, není možná... k tomu praktičtější jiná zbraň? prosím, k tomu vemete všechno kolem sebe. Možná to bude pivní sklenice, možná to budou vaše ruce, možná to bude kámen, prostě možná to bude noha od židle, kterou vemete a možná, že to bude zbraň, kterou zrovna máte k dispozici. Takže si představíte, že vám někdo vykopne vrata někde na samotě, kde máte rodinu a vy řeknete, bránil bych se své rodině v těch posledních chvílích, ale bohužel ty dva ty zbraně nemám napsané na sebe oběhno, tak to si představujete, že by to mělo fungovat, ku příkladu? Já se pouze ptám. Já vám odpovídám. Eh, tahle ta zbraň AR-15 je často používána třeba v Americe, když střelci útočí ve školách. Vy tedy jste přesvědčen, že ani třeba tenhle typ zbraně by si nezasloužil větší regulaci, zpřísnění podmínek přístupu k ní? Jedním z nej, nejčastějších vražedných předmětů, nebudeme brát, že je třeba kuchyňský nůž, ale v západní Evropě jedny z nejčastějších vlastně nástrojů masový vražd byly, co vím, kamiony z a pak bílé dodávky. A také asi nepůjdeme ne, regulací těchto. Ne, nezlobte se na mě, ale je tohle argument. Přece, je. přece nebudete tvrdit, že nemáme mít prevenci proti onkologickým nemocem, protože se zároveň umírá na, na, na infarkt nebo na choroby srdce, nebo na choroby něčeho jiného. Výsledek, to se přece nevylučuje to, že se budou řešit auta, to, že se budou víte, řešit zbranit. přece na není nic stejný. Sobě. A nechcete mi snad povědět, že z hlediska toho, jakou dobu a jak intenzivně se ten člověk připravoval, že třeba pokud by se dostal ke zbrojnímu průkazu, že by čin nedokonal. A nebo, pokud by byla na filozofické fakultě tabulka s přeškrtnutýho zbraní, že by nedokonal. A nebo, kdyby tady byl zákaz nošení, že by tam ty nové věci nes. A nebo... Na druhé že, straně, kdyby bylo těžší se k téhle zbrani dostat, nemohlo to být třeba jinak? Ku příkladu, Olga Hepnarová ve svých pozdějších výpovědích tvrdila, že také zprvu plánovala a, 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 o, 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 ohledně toho svého masového vražení útok pavnou zbraní. Zkoušela se nějaký dostat, přemýšlela do toho, dostat se, dostat A skončilo to nákladním vozidlem. Byla to mnohem jednodušší první cesta, takže když ten Já to člověk. Chápu, ale možná se na to podívejme ještě jinak. Kdy Kdyby to omezení mělo třeba jednomu člověku zabránit k tomu, aby se k takovéhle zbraní dostal, pokud by to mělo zachránit jeden jediný život, nestálo by to za to? stálo by potom zakázat za to i benzín, protože do té doby nejvíc počet mrtvých zde, masový útok, byl veden benzínem. Když tak řeknu kanistr, benzín, sirky a v Bohumíně to stálo 11 mrtvých a na, na, těžko budeme. A já, mohlo já by rozumím, aby to zachránit aby i jeden jediný život. Takže pojďme, na druhé straně není přece to... jenom rozdíl mezi autem, kde tím primárním cílem pro to, aby člověk auto měl, je, že se dopravuje z místa na místo, srovnávat to se zbraní, kde tím primárním cílem cílem je střílet? Není vlastně už v tom vlastně jako zásadní výsledku je to úplně stejné, protože v NIS to bylo okolo 80 mrtvých a takový masakr ještě nemá období paunou zbraní. Dobře, ale pokud proti sobě dáme benefity z automobilové dopravy, proti tomu, že někdo to auto použije jako zbraň, a pokud proti sobě dáme zkušenosti třeba z AR-15, není ten poměr přece jenom opačný nebo jiný? A vy si myslíte, že jiná puška nevraždí? Třeba vem to si, já vám dám příklad. Padom, já se neptám na jinou pušku, já se ptám, jestli třeba alespoň po nějakých kručcích se nemá změnit ta legislativa. Jestli třeba omezení AR-15 konkrétně nemůže s minimálními náklady, s minimálními omezeními zachránit lidské životy. Na to já se ptám. Přestože vraždy masové probíhaly na Filozofické fakultě Pistoví. Prostě bavíme se o koze a o vozovidově. My se zde, jako kdyby jsme po případu Olgy Hepnarový se bavili, že zakážeme ne ani nákladáky, ale auta osobní, anebo dokonce traktory. Má to asi podobnou potom logiku, víte? Takže Puška AR-15, vemte si, že ten nejúspěšnější finský ostřelovač, který byl za druhé světové války, měl 500 sovětů v té sovětsko-finské válce. Měl pušku, která byla na úrovni první světové války, dokonce neměla optiku a měl takovéto výsledky. Prostě není to o zbrani. Zbraně jenom prostředkem, stejně jako to auto, stejně jako ten benzín. A nejvražitnější útoky, jak by konec konců dokládá třeba útok v Japonsku na filmové studium, které ten nenávistný bývalý zaměstnanec zapál. Bylo tam asi 35 mrtvých, takže a Japonsko, dodám, je země, kde prakticky neexistuje palná zbraň. To znamená, je to o lidském rozhodnutí, o tom člověku, o jeho mozku, o jeho nenávisti k té společnosti a zarputivosti takové strašný čin udělat. Odborník na zbraně, střelecký instruktor, prezident spolku Ligalibe, Pavel Černý, zůstává dnešním hostem 20 minut radiožurnálu. 86% dotázaných v tom v úvodu citovaném průzkumu agentury Median podpořilo zavedení povinnosti prodejců hlásit podezřelé nákupy. Je tohle cesta? Víte, někdo by musel definovat, co to je podezřevý nákup. Pardon, je potřeba to definovat. Vy máte bohaté zkušenosti. Vy sám byste si a já nevím, netroufil jak to netroufil posoudit uh, Vím, na základě jak... svých zkušeností, svého instinktu, že nějaká situace je podezřelá. Vím, jak to definovat. Jako takhle, asi se nebudeme bavit, teď řeknu a nechci to organizovat, že přijde člověk si koupit zbraně a skáče po jedný noze jako krha. Uh, to asi nemyslíme, takovéto případy. A ty by měly zbudit asi pozornost, ale takhle to asi nechodí. Mě by asi varoval takový nákup, kdyby někdo chtěl, už jsem o tom několikrát mluvil, například koupit 100 pušek stejných, naprosto stejných typově pušek, podobných jak vejce vejci. K tomu patřičný a obrovský počet nábojů a ještě 100 pistolí, naprosto stejný. Říkal bych si, ten člověk chce vyzbrojit nějakou ilegální skupinu, protože to potom, že budete mít problémy a přijdete o zbrojní průkaz, by pro toho člověka byl nejmenší problém. Takže to je v nebezpočí. těchto případech, ano, ano, když si vezmeme ano, ten konkrétní případ toho definoval. studenta, pokud ve 24 letech si někdo na dluh během krátké doby pořídí 8 zbraní, včetně samopelu, včetně té AR-15, o které jsme mluvili, to nic podezřelého není? Prosím, nepovídejte tady samopalu a neděste ty lidi, že si někdo kupuje samopal. To znamená uh, automaticky střílející zbraň. Nevíme, jestli, pane redaktore, chcete vidět děsit, nebo je to vaše trošku odborná neznalost, a jsem... samopaly si zde nikdo nekupuje. Takže nepovídejte to, prosím. A on si koupil asi 7-8 zbraní. Víte, více zbraní není větší nebezpečí. Masový vrah, jako byl tatovická zrůda, má jenom dvě ruce. Může střívat z jedné na nejvíce dvou zbraní, pokud by to byly pistole. A pro něj, a když teď řeknu pragmaticky, uh, více zbraní mu je, není kužitku. 40 zbraní, 50 zbraní, i kdyby měl, má, skutečně má jenom dvě ruce. První i logisticky by bylo velmi nevýhodné, kdyby měl třeba zbraně na různý náboj. Vystříhli by zbraně a neměl by. A druhou zbraně by měl na jiné zásobníky, jiné náboje. Prostě v tomhle tom cesta není. Stačí vám bohatě jedna zbraně. Omezovat počet nábojů. Víte? Například v IPSC sportovní střelbě za trénink ten střelec kolikrát vystříví 300-500 nábojů. To už by byl řádný masakr, kdyby se rozhodl někdo veždit vědi. Ale je to, já jsem se měl dneska k vám autem. A v tomto principiálně je. A věřte nebo nevěřte, do nikoho jsem nenajel na chodníku. Protože prostě jsem eh, nikoho zabít nechtěl. Lidé nosí zbraň a nestříjí po nikom kolem. Prostě. Je to v tom rozhodnutí toho člověka, který najednou je třeba za volantem auta a rozjede lidi na chodníkách. A stejně jako nepomůže tabulka, která byla třeba na Ostravské nemocnici a ten člověk podytýkám z nelegální zbraní tam vyvraždil celou tu čekárnu, tak Hepnarové by asi Nezabíjá o tabulka, pozor, nesmí se zde vyjíždět na chodník. Prostě jakékoliv v tu chvíli předpisy, zákazy, člověka, který chce zapíjet lidi z nenávistíkovém kolem, prostě nic neřeší. Vy jste v rozhovoru pro Mladou frontu dnes na konci loňského roku mluvil o tom, že v některých zemích má policie databázy, ve které je vzorek střelby z každé legálně prodávané zbraně. Dodal jste, že kdyby to u nás bylo, tak by pro policii nebyl problém stotožnit tu střelu z Klánovice zbraní, kterou ten střelec legálně koupil. Proč to není u nás? Já jsem ale také k tomu říkal B, jo, protože ono to má své výhody a také nevýhody. Ono by to bylo trošičku spíše psychologické, že vy byste totiž nikdy jako pachatel činu nevěděl, zda vás někdo stotožnit může. Přeskočme ovšem skutečnost, že pokud chcete způsobit virtuálně nějakou masovou vraždu, při které víte, že sám zemřete, tak je vám to úplně jedno, jestli vaše zbraně někdo stotožní a stotožní. To je první věc. Další potom věcí je, že zbraň pokud vy ji nějakým velkým otěrem nebo dokonce vystřílením dalších velkého počtu mění své vlastnosti a může to být nepřesné nebo také nemožné se dopátrat té zbraně. Ale nejméně by to sloužilo k tomu, takovéto vzorky, že vy byste neměl, pokud byste myslel, že uděláte nekavý třeba nějaký trestný čin, dejme tomu někoho, někoho úkladně, zavraždíte, není to ta masová véžda, kterou ten pachatel zpravedlně přežívá a neměl byste jistotu a furt by vás hodali hlodal, pochyby, zda vás do toho třeba nevypátejí. Ovšem, buď byste si sehnal zbraň třeba nelegální, anebo to udělal tím benzínem, autem, anebo možná kuchyňským nožem. Takže otázkou je, do jaké míry by ty obrovské náklady a velká vožená energie do toho potom byly efektivní. Vy jste před týdnem zveřejnili výzvu jako spolek který zastupujete, jehož jste šéfem spolek Ligalibe, aby příznivci nošení zbraní a příznivci práva mít zbraň psali poslancům, psali senátorům a snažili se zabránit změnám legislativy a úvahám o změně legislativy. Máte představu, jakou to mělo odezvu? Tak, určitě větší odezvu, než kdyby to nedělal nikdo, protože. Myslím si, že pro naše zákonodárce je dobré, když někdo skutečně napíše osobní dopis a sdělí své osobní důvody, náhled na to velmi rozumného člověka a majitelé zběhaní, to jsou právníci, lékaři, lidé vzdělaní, kteří rozhodně velmi často mohou vyvíčit tom těm našim zákonodárcům, Někdy málo, skutečně informovaným, o čem to vlastně je. A potažmo, ono také, jak jsme zjistili, a to jsme zjistili od poslanců předtím, měli vlastně nálet, když povím, aktivistických, naprosto. Když povím ideologicky zbarvených dopisů, zbraně soufuj, seberte všem, bude zde kvit a mír, násilí zmizí a všichni si padneme do náručí a nakonec bude důha a býví jednorožec. Budete dál lobovat, budete zesilovat třeba tlak na to, aby těmto názorům, o kterých teď mluvíte, politici nedopřáli sluchu, aby třeba i ten výzkum, o kterém jsem mluvil v úvodu, tak aby pro ně nebyl inspirací pro změny? Já bych nesouhlasil s tím slovem lobovat. vždycky ten lobbysta nebo lobbying trošku připomíná... Dobře, budete e, přesvědčovat politiky? Spíš dávat osvětu. Tam vybuzovat ten zdravý selský rozum. Prostě snažit se odstranit z toho emoce, nelogiku a také tu ideologii, která v tom je, protože určití lidé v naší společnosti, a nebojím se slova, zneužili tu nesmírně tragickou za tuto situaci proto, aby uskutečnili svůj dávní sen. To znamená odzbrojili tu společnost, slušné lidi, odzbrojili lidi, kteří mají své zbraně pro své koníčky, ale kteří právě mohou v takovéto situaci, zrovna když budou kolem a policie je ještě na minuty daleko, takovéhoto vrahou na takovou tu nenávistnou osobu právě zastavit. Kolik z těch 316 tisíc lidí by tohle zvládlo? No rozhodně více než člověk, který má prázdné ruce, protože to vidíme To znamená vládli. jeden – Moment. – To je víc než nikdo. Eh, – Počkejte, pane redaktore, nechte mi říct. Pokud ten člověk splní již kritéria na zbrojní průkaz, má rozhodně větší šanci zastavit toho člověka, než... Příkladu v Británii, ti, kteří se snažili vraždící osobu zastavit, na, myslím, rohem z Narvala, házením sklenic a v Bataklanu ty teroristy a v těch restauracích házením stolu. Já, já se omlouvám, já jsem tu otázku nemyslel vůbec nějak zle. Mě zajímalo důfám. při vašich zkušenostech, kolik si myslíte, že z těch 316 tisíc lidí by opravdu v takové situaci mohlo reálně pomoci? Myslím, že hodně a jak povím, je to alespoň šance. Je to vždy alespoň šance. Neví ani příslušník speciální složky, zda neudělal při zákroku chybu. Do jaké míry je vycvičen. Jak si může být jistý, že všechno zvládne z hlediska toho, co ho čeká a kdy bude muset dělat rozhodnutí v pikosekundě. Další je skutečností, že možná k vašemu překvapení, nemálo těch skutečně civilních majitelů legálních soukromých zbraní je vycvičeno mnohem lépe, bohužel je to špatná zpráva pro nás všechny, jak velká část našich státních ozbrojených sborů, protože investují někteří svůj veškerý volný čas a spoustu peněz do svého růstu a buďme za to rádi, protože zvláště podle nového zákona stanovených rezerv států nám mohou být k dispozici pak pro bezpečnosti nějaké situace či obranu naší země. A jak jsem zmínil, ty rezervisty, o kterých je skutečně málo informací, ale tyto programy již dávno běží, je to série vlastně státem podporovaných kurzů pod kontrolou státu, cvičení těch majitelů legálních soukromých zbraní pro tyto účely. A jeden z prvních kurzů je ochrana měkkých cílů, aktivní střelec, to znamená zdokonalování ho právě pro tyto situace pod vedením států, které mohou takovéto nastat. A buďme za to šťastní, protože policie být sebe lepší a my máme dobrou policii, nemůže být vždy a všude. A vždy bývá i v nejlepším případě na minuty daleko. Říká dnešní host 20 minut žurnálu odborník na zbraně, střelecký instruktor, prezident spolku Liga který hájí zájmy z legálních držitelů zbraní a také člen pracovní skupiny Ministerstva spravedlnosti ke zbraňové legislativě. Pavel Černý, díky, že jste byl naším hostem na viděnou, naslyšenou. Já poslední věc bych dodal, já nehájím zájmy legálních majitou nebo majitou legálních zbraní. Já mám dojem, že hájím zdravý rozum a děkuji vám za pozvání. Na od, od, mikrofonu se Tomáš Pancíř.